Back. Je tam Tracer. Pojď, naběhni tam. Reinharda vezmu. Mrtvej. Mrtvej. Mám 20 životů. To se mě boží. Do prdele. Tam no je kámo, to jsou úplný nubové. Pokud to má kurva znamenat. Ty smrde vole teplej. Do prdele. Chcípni. Kurva na... Až na účko. Ej, ta tureta, hochu, rozstřílej to. Tracerem. Kde Tracer je na to, aby udělal tu turetu. Kámo! Co to kurvu? Hochu! Ty vole! Tě vole, povrdaj, ty vole, tady. The fuck? Epic. I'm just doing my job. Legendary. Save them. Legendary, hochu,